Jestli jsem to správně pochopil, tak firma Flagrant Bear se zabývá tím, že nechává vyrobit různé kvalitní věci a část výnosu, nebo možná i celé, já jsem to nečet pořádně, věnuje na podporu vojenských veteránů. Já bych řekl, že si to nechávají vyrobit u jiných firm, protože tady vidím docela výrazný podpis TOPSu, i když to tady napsané nikde není, oni to na stránkách taky neuvádějí. Ale podle pouzdra i toho řetízku, i toho tý lisovaný 1095, nebo takhle opracovaný. No to asi lisované, těžko říct. A Francouzi by řekli flagrant, zřejmě. Na jestliže neumím anglicky, tak o francouzštině nevím vůbec nic. Možná, že bych měl držet pusu radši. Je to taková variace na karambit integrální provedení. Jak jsem říkal, ocel 1095, tamto až převrácený, protože ta špičková část je delší než ta, řeklo by se, řezací. Tady je i nějaký hrot na rozbíjení. Pouzdro kydexový s horizontálním zavěšením a těma patentama, aby se to dalo snadno přidělat. To právě TOPSo u některých modelů používal, sice ne v této kojotí barvě, ale používal. Takže tak na 90% je to výroba TOPS. To by možná i vysvětlovalo, proč oni mají tolik problémů s výrobou, jestli vyrábí pro firmu Viking a Flagrant a některý další, tak nestíhají svoje vlastní nože vyrábět, ale to berte spíš jako joke, takovou poznámku pro pobavení.